Takže nazdar lidi, tady je Vedry a vás vítám u dalšího videa. Opět pokračujeme v 7 Days to Die s Buckstrixem. Museli jsme začít novou sérii, protože vyšla nová verze hry, takže nemůžeme hrát na starým saveu. Každopádně doufám, že se vám bude líbit i tahle série. Tentokrát už to snad dotáhneme dál než předtím, už jsme odhodaný a máme spoustu volného času, takže se na to vrhneme. Užijte si video. Ty vole, Buxy, kurv. Co? Ne, jo, máš se stejnou postavu. Jenom máš tělesný propor. Takovej Ginter, ježišmarja. Vypadám dobře? Okay. Vypadáš skvěle. Vypadáš strašně průměrně, kámo, a ten sixpack je takový falešný, takový namalovaný. Ale tvoje máma je namalovaná. Hele, wow. Jsi ready na adventure? Jo, jsem ready na adventure. Fuck yeah, baby! Oh, našel jsem kovbojský boty hned za začátku, nice. What? Fajn, hele, musíme... Ty máš svůj loot v té mrtvole? Nemám. Škoda. Od cash, nabral jsem prachy. Nice, tak jsme lovatý. Jdeme na strip, hele, víš, že tady je strip klub nově? To? Je tady, normálně přidali strip klub. What the fuck? A okay. Byl jsem, a jako už jsem v něm byl, je to fakt hustý. A padla mi hra, to je super. Ne. Minutu hraju do hajzlu. Tak jo, po tvrdým crashi, ty vole, můžeme pokračovat dál. Takže tady zpátky, jsme ještě silnější, než jsme byli. Přesně, vybrali jsme všechny odpadky, že jo, co, šmeré, co je tohle. Pojď. Jak do toho buší takový balfo. A co bychom si měl, já kámo, tohle hru tak šíleně dlouho nehrál, měli bychom asi zase trochu to připomenout, nebo aspoň ty jsi to vlastně hrál hodně dlouho. Jo. Takže mě teďka budeš zase radit, předpokládám. No tak, budu v tom doufat. Basic no. Věc, potřebujeme prostě sekerku, potřebuješ na všechno, že jo? Jo, jasný, no. Jako ty základy umím. Takže go ještě for it, ale budeme potřebovat šutry, já nevím. Rady, já se nepamatuju šutr. Vůbec, jo. Šutry. Měl bych tady být hodně. Tady se většinou všude, ne? Šutr. Šutr. Pamatuju, to byly dvě věci. Birdnest a šutry, to vím, že bylo všude. Tak co mi ještě chybí? Jo, plant fibry a ještě jeden šutr. No to máš vlastně kouka, my to máme vpravo nahoře. Ty questy napsaný. Jo, vlastně, gather wood, to jsou... To prase, jak tam běhá kvičí, ne? Jo, no. Hej, tady ty šutry. To dáme ho pak, ne? Kaktus? Jo. Jak jsi to poznal? To tady všude. Když takhle vzdychám, tak no. Tak tě napadne kaktus? To zrovna v té leře, jo, jako. Hej, mám první sekírku. Oh my God. To je progress, baby. Já ti můžu pomoct. Jo, já mám pocit, že už jí mám taky. Ne, nemám. S kácením toho. Tak počkej, hele, jdeme se nabrat nějaký shooter. Kam a kámo, vidím zombíka. Vidím zombíka. Stone X, tady to je. Jo, já potřebuji víc shooterů totiž. Ty chceš nějaký, já jich mám už dost. Fakt? A vidím tady dost. Když probíháme se tak půl hodiny a nejsi schopen vůbec nic najít. Kámo, tam nahoře na tom, jdeš přímo k zombíkovi. Jak to, že jsi ji nenágroval, cože? To? Já tady nikoho nevidím. A jo, tam je jeden, už ho vidím. Tak, ale chceš nějaký shooter? Jo, chci shooter. Kolik? Tak, 5. Tak, tu máš. A já jdu ještě... Já to nevidím. Počkat. Na zemi. A jo, ono se to automaticky. Okay. Ono se to automaticky nutlo. Já jsem na to úplně zapomněl, že to jde. Hey, já na začátku hned udělám to, že si dám skillit co nejvíc toho. Skillit co nejvíc sekerek do zásoby, protože oni to zvyšuje skill prostě. Jo, jasný, takže čím víc craftíš, tak tím víc lidí zvětšuje skill, že? Jo, a pak budeš prostě dělat mnohem kvalitnější sekerky. Hmm. A tyhle věci. Nice. Oh, kamo, 13? Holy shit, nekněžíme to nějak moc, jako těch toho dříví. To je dobře, ne? Jako já se pamatuju, že toho bylo trošku méně vedry. Ne, okay, to je stejný. Jo. V tomhle se nic neměnilo. To tak. A my jsme vlastně brali asi po 20, ne? Jak jsme měli tam ty. Jo, jinak lidi, máme balance pack, který dělá to, že v aktuální verzi tý 15 alfie, tak prostě trochu pozměňuje nějaký recepty a nějaký věci, ta hra je potom prostě víc hratelná a dá se ji užít, protože ta verze přinesla hodně změn. Tak, okay. A... Dobrá, já tady vidím ještě ty shootery, nevím jeden moment. Uno momento, s tím jak se ti daří, pojdej. Kámo, ani nevíš, dělám tady spoustu sekerek do zásob, už mám... Já taky právě. Už mám kvalitu na 18. Hmm. Ty vole. Na 20. Jako já taky dělám sekerky. Kolik jich máš? Hodně. Budeme závodit, kdo vytvoří víc sekerek. Závod. To jako klidně, mě to nedělá problém. Už došli šutry, ale... Co vůbec dává ten kaktus? On dává dřevo? Ne. Kaktus dává plant fibry? Plant fibry. Fibry dává kaktus. Tady je zombík. To běžel. Ale zkusíme to.
A počkej, a když craftíš jenom z ekery, tak se ti zlepšuje obecný crafting na všechno, nebo jenom na konkrétní tool? Crafting na všechny tooly prostě. Jo, ale když máš třeba blunt weaponku, tak to je něco jiného a luk je taky něco jiného. Jo, jo, přesně tak. Dobře, a ještě takový balance jako question, když máš třeba luk, tak je to dobrá zbraň jako i třeba do pozdější fáze? Jo, luk je dobrý, dokud nenajdeš kuš. Dobře, a potom je dobrý spamovat třeba ten kus, tu kuš. Ale aktuálně, vzhledem tomu, že existuje věc zvaná workbench, tak jsou dobrý i ty kuše. Mhm. Protože... Teda tak i ty luky, protože ty je můžeš jakoby pospojovat. Ty můžeš spojovat věci stejného druhu. Jo. A dostaneš z toho věc, která je ve finishi prostě mnohem lepší. Hm. Tak, ty kráso, to byl hodně rychlej start, koukám. Já už tady mám i ty wooden clubs na vysoký úrovni. Ty vole, 250, já jsem toho nabral, kámo. Takový farmář. 9 vajec, 6 fedrů. Jo, to dostáváš ze stromů teďko ty. Jo, mimochodem ty sekerky. Dá si dropovat nějakou tým? Můžeš to i skrepovat teďko už. Pak? Ty věci nově, tak a to je, aspoň to vrátí nice. Nějaký matroš, takže to je celkem nice. Lol, tak to můžeš tím pádem furt jako takhle točit, takový koloběh z toho udělat. No, ale ono ti to vrací jenom jakoby malinký zlomek těch materiálů, že jo. Ale tak, je to dobrý, ne? Jo, já to tady už farmím, tyjo, totálně. Tak hele, já bych řekl, že já jsem vybavený do začátku dobře. Jo, já si troufám říct, že taky. Ještě bys. A i když já nemám vůbec nic kromě té sekery. Já jsem teda mezi tím dělal i ty wooden clubs, no. A ještě si udělám bow. Jo, a hra nám říká, že máme si udělat equip. To bychom asi mohli, že? Úplně to takový ten základní. Takže si máme udělat pants, shirt, hoodies, gloves. Hood, pants, bird nest, shirt, nice. Shoes. Jo, a vzhledem k tomu, že jsme v poušti, tak bychom si mohli udělat spíš ten klobouk, protože ten ti snižuje teplotu. Hm. Takže to se hodí. A jak se dělá klobouk? Taky to jsou jenom fibry všechno, ne? Jestli se nemýlím. Jo, se všechno dělá z fibru, je potřeba nějaký equip do začátku. Teď já to dělám jak nějaký tutoriál. Ne, v pohodě, ne, to je náhodou dobrý, protože takhle aspoň seznámíš mě s tou hrou trochu víc, protože si už to moc nepamatuju, nebudu ti kecat, kolik se to nehrál, ale hlavně i všechny ostatní, že? Jediné, co trochu mrzí, že už nejsem tak impres. Jo, a hlavně, měli bychom jít pryč z pouště. Měli bychom odsaď vypadnout. Ty vole, oh zombie, pomoc, Henry, I'm dying. Die, bitch! Oh, já potřebuji wooden clubby, tyjo. Počkej, já tady... Jaký máš weaponku na XC, povídej. Cože? Jakou máš teda level na XC? 52 tečko. 61. Jo, počkej, na XC 32. Na XCu to sně to trošku přeto. Tak super, máme i tohle. A super, akorát jo, tohle je lepší. Super, ještě shirt a mám hotový quest. Dostávám za to skill pointy aspoň nebo něco? Nedostávám, tak proč ty questy dělám, sakra? Jo, no, to vypadá na nic, měli bychom, takže měli bychom někam jít, už máme skoro v oběd, ty vole. Máš jako nějaký... moc by toho zatím neudělali, no, počkat, arrows, já potřebuji nějaký šíp ještě. Projdem. A potom jsem celkem ready, jinak. Arrow... Ok, můžeme udělat 14 arrow wool, což je nice, a já mám, že jsem ready. My jsme tady teďko kousek, dá se říct, od města, my bychom měli jít tamhletím směrem dolů. Já tu mapu už trochu znám. Dobrá, tak mě veď, máš nějaký ideální místo, kde bychom se mohli potom tím barmej zakempit? Já vím, že ty říkal, že v zemi. Opravdě vůbec ne. To bychom mohli spíš budovat do budoucna, ale oni taky nejsou úplně dokonalí. Ono tě to ochrání před zombíkem, protože tě nedetekujou, ale to je celý. Takže obecně, jak budeme potom řešit ty Blood Moony? Vlezem se na nějakou budovu jako pusí, se budem dívat dolů. A jo, dobrá. Sounds like a plan. Počkej. Sounds like a plan. To jako to si piš, no, prostě. Jinak co potřebuji na ten bow, proč ho nemůžu udělat? Jo, můžu, super. No ale ty luky jsou taky potřeba, hej. Já budu bowmaster. Budeš? Ty jsi byli předtím, viď? Jo. Já budu, oh, 27 bow jsem dal na kraftění. Na, wow, holy shit, 27, jo, se s tím nesvářeš. Pěkám pěkný level. Hele, tamhle ten, já nemám šípy. Tam počkej, je ještě jelen. Vyděším ten na strom. Vydrž. Tam je nějaký jelen, ale já ho nemůžu zabít, protože nemám žádný pera. Tady nejsou vůbec ptáci ještě. Víš, poště. Že když pokazíš celý strom, tak získáš z toho peří? A jo, nevydám. Vlastně, proč jsem to neudělal? To teďka přidali? Já mám pocit, že předtím jsem vůbec takhle to že to takhle předtím nebylo určitě. Ne, to udělali, to dělá ten balance pack. A jo. Ta? Takže ty máš peří, jo? Sakra. Počkej, viděl jsem bird nest. Viděl jsem, ne, to je kámen, sakra.
Ty vole, 72 level. My bysme v divočině nepřežili. Broken, ne, jo. Tak není, ono se ti to potom zvětšuje pomalejc, mnohem pomalejc. Okay. Hele, to jelena bysme mohli zabít. Já mám, myslíš, že ho zabijem? Na kolik ráno zabiju? No musel bys ale být nedetekovaný. Oh, a zrovna tady jsou zombíci, to se mi nelíbí. Jak já jdu vymlátit. Tady je hodně zombíků, no. Tak bych potřeboval nějakou blunt weaponku, ty. Jo, jsou no. Dobrý. Ah, nice, další mrtvej, paráda. Nice, dobrá práce. Už teďko jsem profesionální, oh, ale tamhle bych nelez, tamhle jsou docela silný. Já bych šel do nějakého krásného lesa, tady tohle našla duda. Něco jsme našli. Nice. Počkat. Já mám pocit, že vím, co to je, já mám pocit, že to bude policejní stanice, ale možná ne, možná jsme úplně jinde, než si myslím. Jo, je lidí ta mapa nějak jako trošičku velká. No tak je pořád stejná. A je ta předtím byla celkem velká, ne? Jo. Že si takhle celou pamatuješ, jo. Tak jako, šílený. Já jsem tam nahrál za pár dní nějakých 90 hodin, takže už se to pamatuju, no. Okay. Dobře. Hej, já nemám staminu, sakra. Když ode mě chceš od Master Bowaře nejlepší luk, co jde? Já chci hlavně pomoct s touhletou mrchou, co si tady hraje na sestřičku. A jí nevěřím. Ty chceš ode mě luk? Ona je fake sestřička. Já chci u tebe luk, Baxi, chci. Já mám jenom 55-kovej. Kámo, já mám nejlepší teďka. Ty nemáš ani představu. Dej, ukaž mi svůj luk. Master. Ukaž ale furt to jde ještě nahoru, chceš ho? No, jasně. Ale tak, počkej, tak já ti dám teďka ten nejlepší, co mám. Takovýhle nemám ani já teďka. Oh! To je jiný čísílko. Hej, ale pěkný, že jo? Holy shit, to je OP. Beautiful, isn't it? To je strašně OP, až budeme mít to. Až a to furt se to zlepšuje. Hej, za chvilku ti dám lepší. Musíš chvilku vydržet. Oh, já jsem nedostal žádný šípy. Ale jdeme tam do toho městečka. Fedry, ne. Hej, Fedry, získáš akorát z těch větších, podle mě. No asi jo, ono to je podle velikosti. Jo. Hej. Tady je městečko, tady nás někdo zachrání. Já mám teďka úplně plný inventář. Jak? Jo, aha, ty tam máš ty luky vlastně. Ale jich tady kapičku víc, než bys jako čekal, že budu mít, no. Mimochodem, kde jsem vzal yucca fruit? Myslíš, že to je z těch kaktusů? Je to možný. Protože z těch se dá dělat džus. Jo, hej, tak tu ber, z toho se dá dělat džus a první se napiješ. Já jsem to sehnal, sakra. Rozbiješ kaktusy, dostaneš toho dva. Jo. A našel jsem ber dnes. A jo, taky to mám. Hej, tak to je dobrý. A můžeš z toho udělat yucca juice, potřebuješ jenom glass jar a ty yucca fruity. Auč, ale teďka mě to vymyšlo, sakra. Noob. Wow. Ty vole, pojď na ten šutr. Oh. Ahoj bože. Takový okay, Vedry, nech je tady. Já tady budu až do konce mého života. Tak to tam vymlaď. Znič to, Baxi, znič je. Pozor. Oh, Vedry další, nice. Kámo, já mám pocit, že hodně budeš štít novej look. Kolik máš? Už jsem na zelených číslech. Cože? Pojď sem. Nějak hodně rychle, ne? Tak já to už asi 50. look, co craftím a ještě furt craftím. Já jsem nepřestal to doby, co jsme odešli z toho báze. A furt mám další. Ty krása, já už mám i šípy. Oh. Tak prdala, to jo, no. Tak jdeme jim ukázat. Že bude silný ten look, jo? Musíš střílet do hlavy, fakt hlavně střílej do hlavy a nemisuj jako já. Nech bejt mýho Baxe! Au, au. Ne, já jsem infikovaný. Oh, mamo. Já jsem z jedné rány infikovaný. To je celkem unlucky. To si děláš srandu. Hej, o kolik třeba ty item levely zvětšujou ten damage? Hodně? Jako docela je to důležitý, no a hlavně zvětšujou durabilitu. A jo. Oh, já jsem jí dal na ránu. Dvě jsem dal na ránu. Nice. To je dobrý pocit. Tak co tam na začátek, já potřebuji antibiotika od někoho. On je vevnitř, já je slyším. Já tady taky slyším. Tady? A jsou tady. Jsou tady a chtějí mýho dyka. Oh, mám ho. Na ránu jsem ho dal, kámo. Easy. Nice. Hej, půjdem sem. To je dobrý, ha, painkiller jsem našel. To vypadá jako zajímavé místo. Untouched girl, wow. Baxi, jsi první. Jsi první, kdo si šáhne. Nice. Prázdnej bookcase, nic. No. Všechno prázdný. Počkat. Všechno prázdný. Na, tady jsem nový ruk. Nový luk? No jasný. Buckstrix takovej Legolas, ty vole. Hej, já ty luky tady dám, ono to bude rychlejší než je dropovat. Ty jsi blázen. Okej, okay, ale okay. Já teďko potřebuju sehnat řešení na moji infekci. Můžu udělat nějaký axis? Můžu. Kolik? Jednu. Nice. I blunt weaponka. Jak se dělá blunt weaponka? Co mu říká? Klap. No klapka vlastně. Wooden klap, wow. Já teďko potřebuji nějaký antibiotika, sakra. Potřebuji tam něco vylútit.
Tam what? Ty vole, to mě ale všechno. Jo, to zbraně mají společný. Oh, kámo, chceš jednu? Jo, prosím, mám 50 kovou. Oh shit. 248, hej, já se to ale taky budu muset vyskillit. Oh, ale tak můžeš se zaměřovat na tuly a můžeš se zaměřovat na tohle, jako víš to, nemusíš vložně do toho dávat takový tryhard. Jo, jasný, no. Ale to možná bude lepší, ne? Jako, nebude to lepší, ale bude to efektivnější jako čas, když jsme na to dva. Jo, mimochodem, hele, já nevím, jestli to víš, ale do hry přidali obchodníky. No. A každá věc, na kterou klikneš, tak má teďko aktuálně svoji cenu. Prostě, za kolik to prodáš. Lol. A za ty věci si můžeš kupovat jiný věci, lepší věci. Jo. A... Tak hrtý. Nevěděl. A hlavní, tak získáváš reputaci s nima, nějaký věci časem můžeš prodat za víc a tak. Jo. Je to fakt dobrý systém. To je šílený. Ale je jich jenom 5 na celý mapě, takže... O, no a tak. To já vím, kde jsou, ale teďko odsaď nemáme žádnýho moc blízko. Hm. Tak, jen si podívej, co tady máme. Oh, Auger Blade? Děláš si ze mě já jsem našel čas do vrtačky, to si musíme pak někde schovat, až se někde oh, posadíme. Nice. Mimochodem už je 15.20, takže... I jako možná bychom se měli trochu posunout, že? Jele, jestli chceme z té pouště, tak musíme tudy, myslím. Jenom pokácím jeden strom celý, jo? Nebo ne? No momento. Já myslím, že tamhle tudy. A z tohohle, nebo nevím. Počkej, jo, hele, tamhle tudy je ta hezčí biom. Jdeme tam. Takže jakým směrem, jo? Tady, už vidím. Už jdu. Mimochodem tamhle je ano. Hospoda, tam bychom pak taky někdy mohli zajít nice. Zachlastat jinou. Nice, potřebuju teďka. Okej. Okay. Hele, tak jo, připravuju, jo, zjistil jsem mimochodem k čemu je ten blok? Já nevím, jak se jmenuje. Ten land claim blok, to je jenom na multiplayer, když chceš prostě ukázat, co je tvoje teritorium, že jsi alfa samec prostě, jo. O, oh, tady se to tak brutálně rychle změnilo. Aha, okej. Okay. Nice, Bedry. Jo, já jsem tam zabíjel zombíka. Už jsme v lepším. Yeah, baby! A hele, tady je bird nest. Ty vole, tady jsou hlavně všude šutry. No, právě, tady to je krásný biom. Tady chci bydlet. Asi bude nejlepší se, jo hele, postavíme si tady nějaký krásný barák, co ty na to? Kamo, tady je hlavně raj na ty. Já mám úplně teďka zaspamovaný. Proč to nemůžu skrepovat mimochodem tenhle bird nest? Ano to bird nestu. Má moc malou kvalitu. Sell price 100, ty krása. Jo no, a je tady i raj pro ty dobrý stromy, ze kterých padají dobrý věci. No, a hlavně jsou tady fedry všude. Mimochodem, co potřebuji na ty exy teďko, stone ex, proč můžu dělat jenom jednu? Já nemám šutry, mě už došly šutry, ale já si musím nějaký vytěžit. Mám teďka spoustu šutru. To jsou lepší tyhle malý šutry, než ty velký, z těch velkých padá prd. Jo, mimochodem, kdybychom neměli co žrát, tak tady jsou snowberries. Oho. A ty bychom si potom mohli začít pěstovat, no to pěstování je hodně lehký. Fakt? Jo, tady je tolik věcí sakra, to je super, já jsem teďka tady strašně netěšený, když to nevypadá moc, no. Tak se strašně těším do téhle hry. To je dobrý, jako když o té hře něco víš, já vím, že asi pro tebe to už nic extra novýho nevní, ale ne, když jako já teďka jako tohle, tady v té hře je strašně zábavný začínat znova. Jako tohle hlavně tady je krásný land teď. A tady fakt bych někde se chtěl najít nějaký baráček a usídlit se tady. Možná i klidně nějaký udělat. Já nevím, možná to je to hodně asi prostý, že? Já to možná lepší, že nějaké najdeme, usídlíme se v ním. No, začátku jo, ale klidně bych něco postavil, jako já jsem pro. Pesi, času máme dost, jsme YouTube, přesně nějaký zde děláme. True. Takže myslím si, že bychom mohli, no. Pravda. Tak jo, počkej, pojď já udělám tenhle strom, tady možná z tohle padnou ještě nějaký fedry. Na farmě pořádně ty fedry, abych už měl prostě tady tohle skrku. No jasný, no. Moment. Já jdu tady vyhazovat ty exky. Nice, dal mě to, aj mám úplně ty vole, 15 vajec ještě k tomu mám. Dneska budeme léta. Oh shit, to nejsiš ty, do prdele. nějakej BD zombík tam letí. Jsem infikovan nebo ne? Prdele. Hej kamo, to musím asi dát trochu víc nahlas, protože já je vůbec neslyším. Jo no, jako já mám taky pocit, že slyším extra potichu. Jo, na ranu je dávám, to je dobrý. Jo, když se trefíš šípem do hlavy, tak je dáváš na ránu. Tady okay, takový pohřebiště sekerek. Já tady těším šutry, vidíš mě? Jo, už tě vidím. Ještě jsem se lek, jak jsi tady dupal. To bylo dost děsivý. Oh, untouched birdness, tak, nice. 15 peří další. Paráda, 19 arrows. A to jenom kvůli stounům. Musíme těch stounů těžit víc, oni jsou fakt docela vzácný. Teda za začátku, no. Z začátku je s nima problém. A jako obecně stone, já jsem myslel, že nějaký jako vzácný druh tady zmyslel. No jasný, tohle jsou ty nejvzácnější stony na světě, Baxi. Já nevím, já jsem čekal, já nevím, třeba iron nebo něco takového, že řekneš. Jo, iron padá z těch šutrů, iron teďko funguje trochu jinak, jo. Už ho nemáš stejný ten
Teďka už jsou dva druhy Ironu, Yellow Iron a Scrap Iron. A jaký je lepší? Se přepovědám Scrap Iron? No, Scrap Iron je ten, z kterýho craftíš takový ty Iron věci a ten Raw Iron budeš, můžeš buď scrapnout na ten Scrap Iron, anebo můžeš přepálit bedně a to je efektivnější. Jo. Takže tak to teďko je.